Míša má první model. Míša je 18 let, studuje hotelovou školu. Přijde na bytle, tak abyste vám ji trošičku představil. Míša má vlněný kostým dvoudílný, kabátek je krajkovaný, krajkovaná sapka se stojáčkem, předu se sámky, šunkové rušávy zdobené hnědou stužkou. Sukně je dílová, po stranách ozdobné knoflíky. Tak já doufám, že se to nesplet, protože chlapi přece jenom mají v módě trošičku jiný vztah než dámy samozřejmě. Já doufám, že se vám to líbí. Když o to věci dám pořádně. Ze všech to asi to nikdo provádnal. Je Stáňa, Stáňu pojď mezi nás, opatrně na schodech. Stáně je 22 let, studuje pedagogickou fakultu a učí na jedné berounské škole, nechtěla nám říct na které, takže jestli jsou tady děti, tady paní učitelky, tak zítra máte, zítra ne, pondělí máte jedničku. Tak. Stáňa má černé společenské šaty s výstřihem do B, předu i vzadu, lemované černou krajkou a výroba a nošení kolem roku 1940. Dámy, to byla krása, co? Já myslím, že se mohlo nosit i dneska tady na trh ve středu, v sobotu, úplně v pohodě, lehké, prodyšné. Jmenuje se Irča. Irče je 17 let a studuje gymnázium v Berouně. A Irča mi slíbila, že dneska na premiéře se bude usmívat, jo, Irčo? Tak vyhráte nám to nešlo, tak dneska se budeme usmívat. Tak. Irča má na sobě šaty na denní nošení, já bych tomu chodil od rána do večera, úplně v pořádku. Vzorovaná bavlna, dva milie modré květy, odšité začátek 20. století. Máme krásný sluneční, vidíte, že nám funguje, není to žádná atrapa, krásný sluneční. Dnesky se nám předvede, dnesky nafotíme. Tak, na sobě společenské černé šaty s korálkovou výšivkou a období, kdy tyto šaty vznikly a kdy se hlavně nosily, tak to byly 20. až 30. léta 20. století. Já myslím, že dneska by se mohli v klidu vzít na ples, tady na Plzeňku obzvlášť. To je 15 let a je ještě na základní škole v Suchomastech 9. třídě, takže nejmladší než je dnešní modelka. Lucka má na sobě bavlněný černý jednořadový kabátek, na zadním dílu zdobený aplikacemi ze stužky a na manžetách zdoben taktéž stužkou. Sukně, jak vidíte, je hnědá, vysoký našitý šanýr, zdobený řasení na velké Míšou. Jak vidíte, doplňky máme v plné parádě. Bavlněné šaty na všední nošení, z kravína domů od Promlíku a tak dále. Vzor kostka, krátký ruka, na předním díle kapsa. Je to z druhé poloviny 20. století. Nevím, jestli ta bandaska taky snad, jo? Bandaska je hliníková, na mléko.